Tak pohyb prospívá obecně zdraví jakýmkoliv, no a duševnímu konkrétně u mě, třeba když mám nějaké trápení nebo něco zlobí, tak se proběhnu, stačí 5-10 kilometrů třeba, nebo jedu na kole, jdu se zaplavat a tyhle ty věci mě tak jako sklidní, strukturujou, takže takhle prospívá, aspoň mě. Lidem duševním onemocněním chci vzkázat jednu věc, nebojte se o tom mluvit, nebojte se kontaktovat odborníky, budu se vám snažit pomoct a pomůžu vám, jak budou moct.